Dnes lidi, zdraví vás Ronny u dalšího dílu z Pokémainu a já se hnedka pustím do toho, takže bohužel žádný dopisy zatím nepřišly, takže nic nepřečtem. Dělám si srandu, je tady to hrozně moc. Takže na konci dílu nebo během dílu si to všechno projdem, přečtem a tedy. Ale nejdřív bych zase chtěl udělat klasické věci, jak děláme po každý, a to vyvinout třeba Pokémony nebo tak něco. Geodude. Někdo mi poradil, že je tady Wonder Trade. A je to fakt epická věc, kterou si předvedeme hned, jak sejmem tady toho Cubona. Tak třeba, čím tě sejmem? Akrobatixem tě sejmem. Cubone fainted, nice. Kdo je další? Geodude 15, toho nedáme. Ten je na nás moc OP. No. Tak co? Zase, že se tady nikdo nespavne, jo? Krosy. Tady mám někoho ve sklepě, nebo se mi to jen zdá? Kdo pak to je tady u mě ve sklepě? On se despavnul, ne? Během. Nedespavnul, ale nevidím ho. OK, neviditelný Pokémone. Tak, vypadá to, že začíná ráno, třeba se něco naspavnuje. Prosím, spavnujte se. Prosím. Práci. Geodude. OK, zkusíme chytnout Geoduda. A zkusíme s ním udělat ten Wonder Trade. Tak, prosím, doufám, že se chytne. Nechytl se na poprvý, tak na podruhý už se chytneš. Pojď sem. Musím tě nahitovat, jo. Mám strach, abych tě nezabil, víš, kámo. Tak zkusíme ho nějak nezabít. No, přesně takhle jsem to myslel. Takže pokeball, takže tě chytnem rovnou do pokeballu. A bude to fajné kleiné. Šupej, chyt se. No. A chytili jsme právě Geoduda, což je nice. Tady je další Cubone 27 a tím bychom mohli tady k Archena pokusit se vyvinout. Dobře, to ještě nestačí. Tak zkusíme ještě nějakýho. Potom. Až potom, co vyzkoušíme teda ten Wonder Trade, já vám hnedka vysvětlím, o co jde. Jde vlastně o to, že vy si vezmete Pokémona, kterýho chcete tradenout, jeho vyměním třeba za Flygona a napíšete lomeno Wonder Trade. Já teďka nevím přesně, co se tam píše, tak to enterneme. Unilak. Jo, pardon, já mám vypnutý chat. Opacity 10. Done, back to game. Wonder Trade slot to give to Wonder Trade. Tak jo. Na kterým ho máme? Wonder Trade 3. Using this command will take your Pokémon away. VT 3 confirm. Tak jo, Wonder Trade 3 confirm. Doufám, že mi to nesmaže nějakého jiného, kterýho bych nechtěl. No. Tak jo, tak musíme dát VT3 confirm. Já si myslím, že stačí Wonder Trade, a tak dáme VT3. Using this command, no. Will take your Pokémon away to confirm your selection type. VT3 confirm. Takže to najde.
Using this command will take your Pokémon away. To confirm your selection, type VT3 confirm. Kdy to dělám? Já ho musím mít takhle ještě možná. Takhle? Tak. Dělej. Ono to prostě nejde. Nebo něco dělám špatně. Selection type. Wonder Trade 3. Jo, aha, confirm, pardon. VT3 confirm, confirm, con... Sakra. Confirm, con... Firm. VT. Tak to nějak... Confirm, confirm. Confirm. Jo. Confirm. He? He. A tady mám zase to. Takhle. Invalid arguments. Wonder Trade 3. Confirm. Confirm. Jo. Máme tady numela. Super. Takže už chápete, jak asi funguje Wonder Trade. Možná. Chápete? Protože já jsem to pochopil až teď. Počkat, ono to je ale fakt nějaký úplně... Co jsem tam psal za kraviny, mě řekněte, ty jo. Tak zkusím ještě jednou. A já musím až jenom jednou za hodinu, jasný. Dobrý no, tak máme numela. Toho jsem fakt nechtěl. Ten se mě vůbec jakože nezamlouvá. Takže numela ee. No nic, co se dá dělat. Zabijem tady soupouka, aby nám vyexpil Archena. Takže nám ho nevyexpil stále, jo. Potvora jedna. Sharpedo, nice. Někdo mi psal taky do komentů, že si spletl Kyogre s Sharpedem. To asi ne. Tady je Diglett. Tak. Teď už bych mohl, nebo ne. Už by to chtělo. Ještě stále nic. Tak tenhle, to je furt malý level, ty jo. Čekajte, já mu dám vajíčko. Vajíčko. Pojď sem. Pojď sem. Ne. Tak. Crunch, teď už by to... Ale stejně to asi furt... Jo. Yes. Archen a už se evolvuje, nice, konečně, to byla doba, huhu, ding ding, crr, oh yeah. Takže Archen se evolvuje na Archeopse, pokud se nepletu, což je jeden z fosilních Pokémonů, který jsem si vždycky přál, jenže on je small, takže to bude vypadat hodně divně, až na něm bulítat. Your Archen evolve into Archeops, nebo Archen into Archeops, to je fuk. Jakože, já tě slyším, ale nevidím, kámo. OK. Zase se mi to buglo. No tak. To mi nedělejte. Tady jsou numelové, ty bych chtěl vyzabíjet, takže šupejte. No tak, no tak. Udělám to vajíčko, třeba to pomůže. Ne. Tak zkusíme Poké Heal. Poké Heal. Tady ty bugy mě docela rozčilujou, no, poslední dobou. Lomeno spawn. Lomeno home. Jako vážně. Dobře, tak zkusíme ještě nějaký finty, třeba tohle z toho.
No tak. Proberte se už. Jo, jasně, všechny posílám, ale nikoho nevidím. Lomeno home. Co kdybyste mi ty pokebaly ukázali, co? Ach jo. Ach jo. To je zdlouhavý. Já bych to rád střihnul, jenže jsem moc línej prostě, no. Dobře. Tak to zkusíme ještě spawn. Jo, a to jsou informace regionu. Lomeno home. Tak ještě jednou dáme, já nevím, co třeba do healeru je dáme. A už mě neštvěte, fakt už mě štvou pokémoníci. Tady ičkem si je zapnu, abych viděl staty a už se prostě... Proč? Proč se tohle děje jenom mně? No tak. To je hnusný bug tohle, já to nemám rád. Proč? Lomeno warp centrum. No hurá. Je, že to trvalo, že to trvalo. Takže máme Archopse, Archeopse, nebo Archopse, na kterým se dá teoreticky lítat. Sice mu sedím někde divně, ale to vůbec nevadí. Proč ne se... Proč se nevznáší? On je lak? Jo, on byl lak. Dobrá. Takže se nám podařilo zjistit, jak se vyhazují Pokémoni. Challenge completed. Takže já si dám zase takhle F5 a půjdem tady někoho vykilit, abych ještě teda level upnul toho Bagona. Firou asi není zrovna nejlepší volba. Ale co se dá dělat, jinýho Pokémona tady nevidíme. No a zase se mi to buglo. A tak. Firou, stůj do prčic, tyjo. Blbej Pokémon. Stůj. No. Ne, stůj, sakra. To není normální, tyjo. Tohle to se může stát jenom mě, když natáčím. Prostě jo, hraju si offscreen. Všude milion Pokémonů, XP se nádherně. Začnu natáčet a... What the fuck? No. A jestli mě teďka zabije, on je to 46. Tak, Torteru. Doufám, že to má XP toho Bagona. Fight. Crunch. Dobrý. Jo. Jo. Bagon se evolvuje. Oh, ještě že tak. Super. To jsou nervy, to jsou nervy, to jsou nervy. Já ani nevím, jak se jmenuje ten, co se vyvine. Já vím, že se vyvine nakonec v Salamence. Saláma. Salamence. To je nějaký kokon, tyjo. Shelgon. Protect. Tak místo líru. A lomeno home. A jak vidíte, tak teda už toho začíná mít plný zuby, těch bugů. Zase to nejde vyhodit. Dobře, kašlu na to. Jdem si přečíst teda ty dopisy a asi to ukončíme. Jak vidíte, tak máme zase spoustu nových Pokémonů. Ukázal jsem vám Wundertrade, můžeme to dělat víckrát. A je to prostě úplně super. Takže já jdu číst ty dopisy, kterých tady mám hrozně moc. Mám tady teda tři package a miliardy mailů. Tak jo. Mám tady hnedka, oni ty dopisy pak už jsou nepoužitelný, takže já to budu házet rovnou do koše. Jo, já to musím číst tak, abych na nic neklikl. Tady je Razorfang a Protektor Razorfang, tím na co je Protektor zatím ne, takže díky. From
Michapfli. Další mail. Elektrizer a magmarizer, to vím obojí, k čemu je. Taky from Michapfli. Takže díky, ale prosím tě, příště si udělej package, protože se tam toho vejde víc a nemusíš zabírat zbytečně místo ve schránce, protože já taky tady nejsem furt a nemůžu tu furt vybírat, tu schránku. Schválně jsem si udělal takhle malou, aby toho bylo míň, ale ono to asi nebude tak úplně ideální, protože jak vidíte, tak mám těch dopisů stále hafo. Tady máme Kozelo Shell a do BIOS disk. Takhle, takže si přečte dopisek. Ahoj, pozerám tě, si fajn od Kozlini. Doufám, že nevyhodíš můj dárček. Dárček ne, jenom dopis. Tak jo, dopisy zpátky budu dávat semka přečtený, pak si udělám nějakou special čestku na ně asi. Třeba tuhle z tu, co vy na to. Takhle. Tak, další je mail od ProGamer99LP. Melouny, repeat ball. Dankeschön. Pak tady máme Trias.cz, dva safari bally, Dankeschön. Pak tady máme Diaboy LP, do písek. Ahoj Roný, měl bych pro tebe prosbu, mohl bys si mě portnout do Mesabiomu, prosím, moc tě potřebuji, chci tam udělat dům a negrifuji, tak prosím, moc dlužíš mi to za to, jak jsem tě portnul já. Já vím, že jsi mě tam portnul, já jsem si ty souřadky někam napsal, ale nevím kam. Takže sorry, budeš to asi muset najít znova, promiň, nebo se nastěhuj tam, jak je Moltresova svatyně na Warp Moltres, takže uvidíme. Uvidíme, jestli tě portnu nebo ne. Těžko říct, záleží, jestli to tam najdu. Takže díky. A šup. Cute Bunny. Leafstone a Rosebush. Nice, díky. Philips Games. Dragon Tail a Chuspex. Díky. PavlP.cz. Congealed Green Slime, to je ze Slime ostrůvků, to znám. A do písek. Jenom tady rychle vyhodím tady tu obálku. Ahoj Roni, jsem tvůj fanda a nevím, co bych ti měl poslat. Sám si říkal, že něco malého, tak tady to máš. Pokračuj v dobré tvorbě a hodně štěstí do budoucna. Díky za něco, za něco malýho. Congealed Green Slime, tak jako hodí se, no. Ještě něco z toho budu stavět, ale jako díky, no. From Kinderboss, dvě rare candy, to je taky hodně malý, to není, jinak to je obrazně řečeno, jo, rare candy je docela vzácný předmět. Ahoj Rony, sledujem tě krátko, ale viděl jsem skoro všetky tvoje videa a věděl jsem, že ti můžem napísať a tak píšem, pokud tu jsou gramatické chyby, tak nerieš, mám prázdniny. Zabitý. Nice, takže díky Kinderboss. Tak. A teď tu máme ještě jeden dopísek od Trias.cz. Ten už jsem taky tady psal. Duskball a Gold Ore, takže danke. A tady máme první package, ve kterým je 10 ultrabalů a dopis od The Xmax. Jenom tady vyhodím zase tohle. Ne, teď jsem ale vyhodil nějaký dárek, ty jo. Empty. Takže Xmax. Ahoj Ronny, chtěl bych ti poděkovat za tvou úžasnou tvorbu. Když jsem začal koukat na tvoji Pokémon sérii, tak mě to začalo bavit více než ho sám hrát. Každopádně ti do balíčku přikládám pár Pokébalů, které by se ti mohly hodit. Dále bych ti chtěl doporučit Pokémona Bisharpa a Machokeho. Machoka, později Machampa. S pozdravem tvůj věrný fanoušek Xmax. Takže díky Xmaxi. Uvidíme, jestli je chytnu nebo nechytnu. Těžko říct. Až bude čas, až bude chuť a až bude nálada. Takže Markil.cz mě posílá písek, takže díky, ten se taky může hodit
na zadělání ostrůvku, akorát to už nemám kam vyndat. Ne, tohle vyhodím. A se musím udělat tady tohle to. A ten písek teda hodím semka. Razorfeng, tohle. Co ještě? Tohle. A tohle patří taky tam, no to je fuk. Co dál? Co jsme přeskočili, co jsme vynechali? Markil, tam byl ten písek, že? Jo, ještě tady tak je dokonce. Takže díky za písek, budu tam zadělávat, aby to vypadalo trochu jako ostrov a ne jako kostka levitující na vodě. Protože když se kouknete, tak je to takový pochybný. Já už jsem tady začal něco zadělávat, ale nestačí mi to, je toho potřeba hrozně moc, protože tam je velká hloubka. Poslední balíček je miniatur Yellow Heart. Ten se určitě hodí a Copper Ore Berry Rush, kterých mám hodně moc, takže moc nevyužíváme, protože Copper je mi celkem na prd, protože máme aluminium, takže jakože díky, srdíčko se určitě hodí a Pro Gamer 99 LP, ten už mi taky něco posílal dneska, nebo ne? Takže já to emptuju. Takže děkuji všem za dárky, jste skvělí. A. Jste prostě super. Ještě jsem si říkal chytit jednoho takového Pokémona, který ho určitě všichni znáte. A je dost často k nalezení, pokud se spavnujou, jako zrovna v mém případě se nespavnujou. Lomeno Warp Centrum. Moják není. Dobrý. Spavnujou se. Je to totiž Magikarp. Já jsem taky měl napsanýho Magikarpa, že si chytnu. Ne, že bych nějak toužil po Magikarpovi, ale spíš toužím po Gyaradosovi, ze kterého se vyvine. A ona s ním je tady taková suprová věc, kterou určitě všichni znáte. Když tak to do komentářů nepište, ať máme překvapení na další díl pro ty, co to neznají. A já teda ho asi najdu v příštím díle, protože už si myslím, že to je docela dlouhý. Takže tak no, takže já vám všem děkuju za dárečky, děkuju za trpělivost v expení Shelgona a Archeopse, protože to bylo fakt šílený, jak se to bugovalo. A prostě čus.